synovraže. Ale opravdu... Naskoušel jsi něco, na něco se dívat, nebo něco, co, nebo si dát nějakou... Já vůbec nevím, na co bych se měl dívat. No ne, tak mně stačí, když se něco hejbe v televizi a u toho hned usnu, že? Tam přijede auto a hned, jak přijede, tak já usnu. Ne, pravdou je, že teda dokonale funguje, když se dívám na politické debaty. Aha, já, si to pustím na mobilu a dám si to takhle, jako si to opřu vedle hlavy a u toho usínám. A velmi rychle teda. No, tak u toho já bych zase naopak neusnul, proto si to nedávám. No ale tak někdy chci něco vidět a stejně u toho usnu. A druhá věc je, no tak to celé zkoumání toho tvýho spánku skončilo touhle prohrou toho doktora. Zoufalství. Tak si měl zkusit zase nějakou jinou bobulku. Třeba mají ty, co ti dali tu bobulku, jak si procestoval celý svět, nějakou antibobuli na to. Jako na sklidnění. No, to jsou tři veteráni, že jo? No. Tak roste ten nos a pak hrustička ho zase zbrskne zpátky. No. Ale hezký to je. Taky? Hezký to by to se je. Líbí všude, kde seš, ne? Ne, tam opravdu byly skvělý. To by je pro divadlo škoda. Dověžte, kde skončím, že jo, teďka tam jako. Že to je, oni jsou, já jsem pracoval s jedním Steigerem, což byl šéf ty směny, který vlastně mluvil jenom s prostými slovy a měl předložky a spojky mezi tím, jo. Jo. Ale úplně všechno oznámil, jako. Ano, všechno ano. Řekl, jo. Jediný, co jedinou větu mi říká, já mám tři zájmy, baby, mašinu a pesečka. To byl vlčák obrovský, který, jak pejska. Jo, pejska. A to byly jediný věty, které, ale pravdou je, že já jsem tam pak zažil zával, já jsem v něm nebyl a ty chlapi byli přesně, jak píše Čapek, v první partě. Jo. Vlastně oni byli okamžitě tam všichni přijeli, že chtějí pomáhat a jako dobrý místo na práci. No tak tvrdý v tomhle ohledu asi jo, no tak to je vždycky, když je tam velký nátlak na tu psychiku a fyzickou námahu, tak to ty lidi. Jo, a to je právě. Ale jestli jsi to nevdechnul, že jsi právě nevyspal, rozumíš? Může mít souvislost, že nejseš jako ve střehu, tak jak bys mohl být, kdybys byl vyspal. A už jsi, nebo kdy jsi naposled spal třeba více jak 3 hodiny? Tak jo, někdy se to stane, jo, že jsem třeba 4, 4,5. Až takhle, jo. No. Ale to už je pro mě fakt, já pak jsem takovej, ale já mám takový jako malátnej z přespání. Já mám kamaráda, u kterého tady v Praze přespávám a on říká, to není normální, jako ty se probudíš a funguješ. A on spí 9 hodin a vůbec mu to nejde. No to znám. On se nemůže nastartovat a je vlastně... Takhle, já 8 hodin spím a pak se 4 hodiny připravuju, že jako půjdu do provozu. A musím pomalu a tak dále, a když musím rychle, tak jsem jako z toho celý vedle, já jsem takový nekoordinovaný, ale kdybych spal 3 hodiny, no tak to, tak když jsi měl ten covid, tak si spál, ne? No ano, ale to jako byla strašně moc léku mi dávali, no, takže jo. To asi bylo tou medikací, no. Jo. No ne, že to ale tam... bylo to jako zvláštně příjemná věc, že tam člověk fakt byl, já nevím, jsem 50 dní nebo kolik v té nemocnici, že to bylo takový jako fakt, jako tam byl klid. Jo. Já si dovedu představit potom v té LDNC, jak tam budu ležet jako, a budu se vracet k takové té četbě, jako Honzíkova cesta, Malý Bobeš a tyhle ty věci a tak se to jako budu u toho plakat. Ty to popisuješ tak, že člověk má chuť rovnou se tam odebrat. No ne, teďka mě někdo říkal, že nemůže sehnat místo pro tatínka. No. Jo? Já si říkal, proč tam posíláš tatínka, když máš jako barák velký a tohle. No. No, to je obsazený, no. No to je, to je. Kdo ví, jak to bude prostě, až přijde můj čas, že jo. To je dlouhodobě jako problém, no, to není tak jednoduchý. A tím se nezaobírej, co až přijde tvůj čas, protože až přijde, tak stejně se na to nemůžeš připravit, že jo. Jo. No, ne, tak, hezky, no. Tak ale to... tak podívej, zaprvé si můžeš uklidňovat tím, že až to přijde, že se konečně vyspíš aspoň. Což jiný lidi nemůžou. A druhá věc je, ty máš natrénováno. Podívej se, kolik jenom za tuhle chvíli jsi tady popsal těch svých ohrožení, že jo. V dole zasypanej. Ne, já jsem nebyl. No ne, tak skoro, no. No, skoro. Dá se, můžeš říkat, že kousky na tebe jako tam, že jsi byl zaprášený. No pak ten covid, jo, to byla vážná hra. Tady ta kulička, co jsi popisoval, nebo co, to taky bylo něco výtečného. A kde jsi to dostal, tu kuličku? Já jsem to zapomněl. Kuličku? Nebo to, co ti dali tam ty v té Africe. To bylo na Sumatře. Na Sumatře, jo, na Sumatře. V pralese, který se jmenuje Bukit Lavang. Bukit Lavang. A co to bylo? Jako, jaký to mělo tvář? To bylo, já nevím, jestli to byl nějaký druh meskalu nebo něco takového. To znamená nějaký... No meskalu, já nevím, co je meskalu. To je nějaký druh aloe a je to kořen. Vypadá to tak jako kytička. Jako ne, vypadá to jako kus, já nevím, kokosového ořechu. Taková bílá hrouda, jo. Je to měkčí. No, tak vypadá a heroin. To prakticky bez chuti, ale jako heroin. Jako heroin. Jo, ale ten se nežvíká, že jo, myslím. Jo. A oni možná se řekne u nich heroin meskala, ne?
tě malinko předávkovali a ty seš toho do dneška rozhozený. Je to pravda. To nejseš první.